Čau lidi, já jsem Alex a vítám vás u dalšího videa a dneska to je ze hry YouTubers Live a znova to točím, protože je nějaká blbka nebo někdo sám zase přišel, takže zvonili. No a točím to znovu a mám to na ekraně, abyste viděli. Takže doufám, že se vám video bude líbit, můžete zanechat odběr, like, body. No a mám to nahejkovaný přes archiver, takže nevím, jak se mi to podařilo. A můžeme pokračovat a mám větší. Řeknu vám, za co jsem za vedoucí večírku a hraní. Jo? Mám to najekovaný přes Lucky Pačara a Lucky Vr. Takže jdem na to. Takže když mám mít minus několik peněz, tak mi to spíš přidá, takže to super, jo. Teď jsem natočil objednávku, teda teď jsem natočil společné video, jo. Teď dostanu do prachy. Když tak to zkusím spojit do sebe. No, zkusím asi. No tak, ten. Prostě stalo se tady, že jsem si koupil věci, víte co? Někdo tady začal zvonit. Takže fakt dobrý, jo? Mám tam babičky, takže tady je. To je jedno. No tak, tak dobrý. Přidali se peníze, super. No, dobrý. Potvrdit. Sdílet. Dobrý. Vždycky super. Co zase jinak on... Říká, takže kalendář. Já už to vím jako dávno, já jsem to dřív i hrál. Vidíte, teď se mi přijel. Říká, takže je to 10. února. To je trošku v pohodě, tak... Takže. A teď když jsem na to kliknul, takže mám jednu zkušenost vždycky hvězdičku. Takže kliknu jsem, dá se vylepšit, tak se mi to přidá ta hvězdička. Já už to vám nemůžu ukázat, protože to by lidi, nebo starý. No, prostě oni otravou, nevím o co zase. No, prostě mi to přidá, takže můžu vylepšit. A ty už můžeš jít, jo, děkuju. Tak jdi na konferenci. Večírky. Tak, dobrý. Tak, ti vám ukážu, jestli tam nejde se to kupovat, protože mám 2000, už víte, co mám dítě. Však jo. Tak, no. Tak, Ale mám to přes nějakou stánku, mám to normálně stánutý, koupený. Jo. Tak, musíte jen vědět. Tak tohle můžu prodat, já jsem tady ukazovala vám. Takže když si koupíte, si vám to ukážu, protože tam nemá to nám když já to ukazovala, tam máte nějaký nejakovaný nebo nějak hodně strašně moc peněz, tak si dáte ale lepom a chcete hodně peněz, tak koupíte obě tady ty dvě, ty nejdražší, a ten křížek. Zrychlíte, když tak čas, aby vám už přišli. No a máte za to ty peníze, když se vám to bude, když tak přidávat, když to máte jako kouřit. Vlastně, když si to koupíte, tak máte to takové nákované. No takhle to je. A zase prodám. A zase prodám. Tak bude mi dobře. Dobrý, dobře. Super. Promiňte, že jsem tak naspírovaný. Ale zvedám to nic. Podívám se. No konečně už se můžu zase přestěhovat, že já nechci kámo. Jo, nevím. A to je. Nakupovat. A můžu se tady koupit kdo. Idea.
teď se můžu zeptat, jo. Pořád ne? To jsem rád, já tady křivice nejde. Nejde. Otevřít. Už to tady máme. Počkejme. Dále přivítám. A obyčejné rozloučení. Obyčejné rozloučení. Tak přidám ty kartičky. No, hezký. Takhle. Mám to trošku zasekaný, já vím, moc omluvám. Klikni na to. Ty krásu, fakt. Kartičky. Já jsem tady křičel, se koukám. Tak mám ještě skrku. Něco. No. No tak to budu poslovat na dále. Teď je to pozornost. Když rozlučím. Dobrý. No to mám kvůli tomu krku, nevím proč. To je hodně tak. Co nám je tam boxu? Jo, aha, to není hra. Jedna kritika. Krátký komentář. Ne, já jsem měl opravdu sakra. Sakra. Kartičky se. To by se jiné. No tak to je jasný, že tady to. Dobrý, to by mělo být snad všechno. Zase, ty krása, rada. Tohle. Jsem třeba musel mít, která jsem to měl použít, tím, že jsem to měl, takže jsem to ještě chtěla, takže to je špatné. Na chvíli budu na to, no. Za chvíli úplně ne, ale tak. Chápu to asi ne. Tak měli podívat, že tady to trvá trošku jinak. No. Unora, že to je unora. Ne? Je to unora? Unora? Unor? Jo. 10. února. Jo, 10. jen co první chvíla. Zkoušky. 31. ledna. Víš, tak já se budu učit a budu dávat. Ne, já nechci pokračovat. Když vrám, no. To je jedno. Kašlu na to. To bude první, ne? No. Já už to trošku jako mám. Tak já to už zase budu otevírat. Všechno otevřu. Šup. Takže natočím na video. Takže vyspím se, najím. Zatím to budu otevírat, až to budu všechno, tak zrychlím. Je zase matka, jo. Uhni. No dobrý, pojď už. Ať mi natočit nové video. Dělej, nové video. Tak. Super. Můj krk, sakra. A natočím na toho gameplay. Začít. Jak mě mám? Jestli to půjde vidět, tak jo. Bude hodně blbě. Když půjde vidět. Jo, ona tam je. Jo. Tak to je dobrý. Jestli tam půjde fakt vidět, že tam je ta matka. Bude hodně blbě. Ono tam půjde vidět, ne? Ne, dobrý, přes mě ne. Začal, když si natáčel hudební intro.
dobrý, tak. Načítání s radou, nezábavný komentář by tam měl být. Jo, dobrý. Normální hra, rada. Tak. No, jsem to pokazil, správný komentář. Před zákonky hry, tak správný komentář. By to mohlo být dobrý, ale... Jo, tak teď je to docela i dobrý, si myslím. Je to v pohodě, no, tak... Já hlavně podle toho těch červených a zelených, víte ne? No, asi mě úplně chápete. Tak, všechno super, ale je všechno úplně ne, víte to? Asi ne. Tak, jo. No ty kráso. Myslíš, že mi to vadí? Já už jdu do školy, aby ten čas ubýval trošku rychleji, no. Hlavně chci chodit do školy, protože chci, no, aby ten čas ubíhal rychleji. Je to dobrý, aspoň penízky, že jo, tak to komentáře úplně hezký, potvrdit. Dívej, jak hraju, super, tak dobrý, sdílej to, dělej, potvrdit. Tak co čas, dobrý. Super, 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 no, můžu ještě do školy, dělej, běž do, jo, ještě můžu, super, běž ještě, prosím, sakra, když se budu ještě najíst, třebu, je 26. No, natočím nové video. Jo. Ježiši, ticho. To je jedno. Tak a natočíme to z jiné hry. Ne, to by nešlo, co? Ach jo. Ježiši, počkej, co? Jiná konference. Jo. Jo, vlastně to. Výsledky. No. Protože nemusím. Konečně, pátá úroveň. Takže... To znamená, že nakupovat. To znamená, že to už tam jsou nové. I idea tam má ten. To by tam mělo být nové, protože to od páté úrovně. Ale... Super, super, no. Tak... Jo, dobrý. A jdeme vybrat hru. Super. A z toho uděláme speedrun. Ještě jsem nikdy nedělal speedrun. Zkusíme. Pojď. Začal jsi si natáčet hudební intro. Dobrý. To je naštvenýho. No tak musel jsi jít komentář. No, chyba, no. Tady je rada, našel jsi skrytý přeměr. Tady tam myslím, že dal i taky. Že rada, ale takže takhle to dáme, takhle a takhle, to by asi nešlo, co? Když to obratím, dvě, a takhle to je lepší asi. Dobre. Oprav ten počítač, ale. Jo? Dík. No, konečně. Jo, konečně. No, aspoň. Vždycky. Už tady je opravář.
každopádně, jestli je to video, teda do uploadu a tak, tak ukončíme video. Ty vado. Chci vzrůk. A sdílat. Jo, ne. Nechci, fakt ne. No tak minusy jo. Fakt ne, ale... Teď jsem to sdílal, protože jsem takový blbý. Já blbý, no to je už. No nic. Jdi dolů. Zase ještě. Dělej, tady to. Tak. Proč? Ježiš, zase jsem koukal. Co je? Počkej, pokud bych můžu jít leda. Jo, dobrý, počkej. Tak co, dvojka prošel, aspoň. Teda vlastně, právě nic tady. Ne, nechci. Aspoň zase. Tak a já se lidi pro tento díl s vámi loučím. A mějte se dobře a zatím čau.